V dnešní době se přátelství většinou udržuje přes sociální sítě, ale tohle neplatí ve středisku volného času v Ostravě Zábřehu, kde se v pátek 22. ledna uskutečnil 12. ročník Čertovin. Je to akce, která je potáborová a schází se tady děti ze všech táborů, které jsme v loňském roce měli. Program je takový, že do večeře děti se baví, vzpomínají na akce, na akce, které zažili na táboře, na program. Pak se sejdeme v tělocvičně, kde se budou prezentovat svým táborem, který zažili. Na minulém táboře jsme byli takový napůl mimoňové, napůl padouchové, takže trošku žlutí, trošku zase na chviličku temní. Dělali jsme různé takové hry tematicky na tady tohleto, celotáborová hra byla na tohleto. A dneska na večer máme připravenou ukázku našich mimoňovských olympijských her. Dneska večer tady, jak vidíte, s dětma děláme scénky. Popisujeme, děti si vlastně vymysleli scénku, která popíše celý náš minulý tábor. Minulý tábor byl zaměřený především na Indiány. S Kristofem Kolumbem jsme cestovali do Ameriky. Seznámili jsme se s tím, jak to tam vypadá, jak se chovali Indiáni a tak dále. Naše tábory jsou převážně výtvarné. To znamená, zaměřujeme se na to, aby se děti vzdělávali hlavně v oboru výtvarnictví, co znamená různé manuální výrobky, a keramika hodně. Večer si všichni zahráli velkou noční hru a pak si užili táborovou diskotéku. Na závěr celé akce byly pro děti nachystané pozvánky na nové dobrodružství v podobě přihlášek na další tábor. Dnes večer se těším na hlavní hru, a kterou hrají všichni oddíly a všichni, co tady jsou. Půjdeme do tělocvičny a tam budeme dělat soutěže různé a potom asi bude diskotéka. Já se taky těším na tu hlavní hru a no a na spaní, jak se tady budeme spát, jak budeme kecat večera. Tak. Program celého večera byl kreativní a všechny děti se zapojily. Mimo jiné já taky. Pro televizi Fabex Petr Kubala. Já letím.